Ahoj, zdraví vás Ryba a vítejte u nového dílu instalací operačních systémů. Dnes budu instalovat operační systém Windows 8.1. Řekl jsem si, je to Windows 8 v podstatě, akorát je vylepšený. Změny jsou v tom, že je blíž k Windows 7, že to má, že to je podobnější a nejsou tam takový problémy při instalaci a tak dále. No, takže instalace je úplně stejná jako u Windows 8, takže Windows 8 1 Professional. Dáme teda nainstalovat. No, taky jaký jsou dále změny u Windows 8 1, no tak je tam už tlačítko Start, ale představoval jsem si ho trochu jinak teda, než já jsem si už teda vyzkoušel 8 jedničky a představoval jsem si je trochu jinak. Moc se tam toho nezměnilo, ale je to už lepší, dá se s tím už pracovat. Takže my tady máme dva disky, jeden je rezervován systémem, máme tady 25 GB, nedá se ani nainstalovat, tak ho formátujem a už se na něj bude dát instalovat, tak můžeme dál. Tak, nám se tady začínají kopírovat soubory a já počkám, než se to celé nainstaluje. Takže se nám právě doinstaloval systém a my si tady můžeme vybrat teďka přizpůsobení, takže barvu pozadí metra, takže já si dám stejnou, jako jsem instaloval o Windows 8 normálních RTM. A musíme si tady dát název počítače, takže já si tady dám Ryba PC. Dáme další a teď nám to tady nabídne nastavení. Můžeme si udělat expresní nastavení, že se nám tam nastaví všechno to, co jako Microsoft bere, že by mělo být nastavený, ale já se kouknu rovnou na to přizpůsobit, takže připojte se k síti, chcete v této síti vyhledat počítače, ano, máme tady síť doma, nejsem nikde na veřejných místech. Windows Update, určitě nechat puštěný, zapnuto automaticky, i aplikace stahovat automaticky, to by jsem všechno nechal. Potom tohle, to by jsem taky nechal zapnutý a Don't Not Track. To je určitě dobrý, protože jak jsem vám už ukázal v PC radách, tak to je vlastně ten programek takový nebo aplikace, která vám blokuje sledování a k cíleným reklamám, abyste dostávali. Takže to si nechat zapnutý, to je teda plus, co tady má Windows, že už to má nainstalovaný přímo v systému. Zasílání zpráv, to by jsem nechal. No, řešení problémů na internetu, no necháme to internet. Požádat seznamy, to necháme. Tohle by jsem vypnul určitě, pomoc s vylepšáním produktu, to by jsem nedával. Sdílení informací, no já by jsem to takhle nechal. Tak, samozřejmě podle toho, jak se vám to bude líbit, tak si to nastavte, ale určitě by jsem nedělal, že by jsem dal expresní nastavení a určitě přesto přizpůsobit, protože vlastně tam si nastavíte to, co potřebujete,
A potom, když nebudete chtít něco, aby tam vám něco skákalo nebo nějaký program a vás tam rušilo, tak o to jde, no. Takže váš účet s připojením k internetu, nemáme připojení k internetu, jsem s tím, že vám pomůžeme později, takže místní účet vytvoříme. Takže tohle je účet, já teda teďka nejsem připojený k internetu, takže to nepůjde, no. Tady normálně se připojíme přes ten Hotmail, nebo přes e-mail se prostě připojíme a budeme mít účet ke storům. A pokud nemusíme připojit k internetu nebo to nechceme, tak je tady možnost. To je taky dobrý, nevím, jestli to bylo v těch Windows 8, v těch prvních, ale tam jsem na to nadával, že to tam není. Takže tady si můžeme vytvořit normální účet. Takže já si vytvořím ryba a heslo, to je jedno, jaký dám, nějaký tam dám. Ježiši, mě nejdou číslice? Nejdou mě číslice. Nevím, tak dám jenom takhle. Zadám znovu. Nápověda pro heslo. To necháme, to nemusí být. Je potřeba, no, tak dáme tam tohle. Tak. Takže to máme nastavené, tak tohle je vlastně jenom místní účet. Potom si můžeme připojit k účtu, který je vlastně připojený k cloudu. No, všemu je to takový e-mail, no, Outlook, který vám prostě máte všechno vlastně po ruce. Všechno, co máte na e-mailu, tak to bude v počítači, všechno je v sobě daný. Tak. No, aplikace, to necháme. Instaluje se vaše aplikace, tak ještě chvilku počkáme, než se najde celou aplikace. Takže máme tady metro, jako vždy, takže to se nezměnilo, to je stejný úplně jako u osmiček, tak Windows 8. Vidíte, mám tady místní účet, jenom ryba, plocha vypadá takhle, máme tady start, ale teď vám řeknu, co se mně teda nelíbí. Představoval jsem si ten start trochu jinak, ne, že tady kliknu a budu zase v metru. Představoval jsem si, že tam bude, že to bude start něco jako ve Windows 7 a všech předešlých systémech. Ale tak aspoň co tady je plus, tak když kliknu na to pravým tlačítkem, tak tady můžu vypnout počítač a mám tady různý teda mám tady různý zkrátky, mám správce úloh, systém. Když tady kliknu systém, vidíte, to, že mám Windows 8.1 profesionál, 64-bitový a tohle všechno, to je stejný. Potom tady vlastně by, co tady máme dál, síť a správce, počítače, programy a funkce, možnosti napájení, je to tady hodně. Ale stejně jak to úplně není ono, moc se mně to nelíbí. Ale co je tady potom dobrý? Když já teďka dám jako, tady přesto můžu restartovat počítač, takže já vám to teďka ukážu. Restartuju počítač, takže v těchto těch Windows 8.1, co je dobrý, už se dá nastavit, že se při spuštění počítače se spustí rovnou plocha, že se nebude spouštět metro. To je hodně dobrý, že už to je přímo v nastavení, že to nemusíte dát přes plánovač úloh nebo přes různé programy, a nebo tak nějak. A nebo je program teda ten Start 8, jak jsem vám ukazoval při natáčení dílu Windows 8, tak přes ten. Ale tady je dobrý, že vlastně my si můžeme metro nechat puštěný, protože jsou tam nějaké aplikace nebo důležité věci, které budeme potřebovat, které už prostě se nenajdou na té ploše. Takže se to udělá tak, že se akorát po spuštění dá. Po spuštění se, já to jsem nechtěl. No, teď jsem prostě zapomněl to heslo, snad ne. Po spuštění se spustí plocha, ale metro tam pořád je a když si ještě doinstalujeme ten start, tak tam zůstane, bude tam i start a metro vlastně nemusíme využívat, jenom když ho budeme potřebovat. Vidíte, že se nám po spuštění počítače spustil normálně start. Já to zkusím nějak tu obrazovku roztáhnout, protože mám tu instalaci 4:3, jestli to nějak půjde. No, takže, jo, máme tady teda, vidíte, je teda průhledná lišta, je to taky Aero, ale divím se, no,
Je mi divný, mají to udělat nějak nové, protože jako funguje to už i ve virtuálních počítačích a já tady teda ve virtuálním počítači by to nemělo jít, no nešlo mě nikdy ve Windows 7 udělat, takže tohle je jinačí Aero. A já jsem chtěl teda, teď jsem dal přizpůsobit rozlišení obrazovky. Na šířku rozpoznat to asi nechám. Já to budu muset nastavit přes virtuální počítač. Automaticky jsem nechal, no to asi teďka nepůjde, no to je jedno. My teda určitě, co by se vám poradil, tak když si dáme přizpůsobit, tak aby jsme se dostali aspoň k ovládacím panelu a tak, aby jsme to měli zdlouhavý přes ten, přes to metro, tak si dám změnit ikony plochy a vložím si sem rovnou počítač a použít. A vidíte, mám na ploše počítač, kož si můžu přesunout sem. A tento počítač tady je. A vidíte, mám to tady takhle. Mám tady místní disk, ty složky si můžu takhle schovat. Místní disk C. A je to úplně stejný jako na sedmičkách. Tohle máme teda stejný. No. Takže já si dám teďka potřebu připojit síťovou jednotku, server, aby se mohl si vzít to. Všechny soubory a programy, které potřebuji. Jo, já to tady ještě nemám. Já si to musím doinstalovat, takže... kde se to dělá, kde se to dělá? Instalovat přídavky pro hosta. Takže nainstaluju si přídavky pro hosta, samozřejmě tohle na normálním počítači nejde, to je jenom, že jsem ve virtuálním počítači, došlo k problému, je třeba restartovat, schromažďujeme určité informace o... Ježiši. To se mi ještě nestalo a... No, tak... Provedeme restartování, něco tam je, nějaká chyba. Můžete pozvědět online na svět. No, je to divný. No tak. Já to restartuju. Nechápu, co se to stalo. Ale... Nevím, no. Takže to byl první problém. Teda slyšel jsem, že jako ty Windows 8.1 mají v sobě ještě problémy, není tam něco dodělaný, ale už je to teda oproti standardním osmičkám o dost lepší, už by se mně to i líbilo. Já si myslím, že to Microsoft to potom aktualizacema dodělá, všechno opraví a bude to v pohodě. Tak, zase si teda odemknu. To, nevím, co teda to bylo za chybu, zkusím zase nainstalovat ty přídavky pro hosta, doufám, že už to bude v pořádku. Jo, já jsem vám teda neukázal, jak to funguje, jak si můžeme spustit rovnou teda, nejdřív teda nainstaluju ty přídavky, aby se, jak si můžeme spustit rovnou, no, při spuštění počítače, aby se nám spustila plocha místo metra. No tak, takže by... Nebo to bychom to měli za problém. Na tady žádný problém jiný nebudou. No tak uvidím, no. Zatím se nic neděje, tak zatím teda vám ukážu, tak jak se dělá ta. No. Jak se dělá to spuštění na plochu, takže dáme si vlastnosti, no, ještě když klikneme vlastnosti, navigace, a dáme po přihlášení nebo zavření všech aplikací na obrazovce přejít na plochu místo na úvodní obrazovku. Použít a vlastně teď vždycky nám to půjde na plochu. No tak, půjdou ty přídavky nebo nepůjdou? Se kouknu teda tady. Jo, už tady jsou. No tak nevím, jestli to teďka půjde, už snad jo. Takže dáme si tady počítač připojit si o jednotku. Pojmenem, no dáme si jednotka A, dáme procházet síť a uvidíme, co nám to bude, jestli nám to teda najde, tu naši sdílenou složku. Nenašlo. Tak já to tady musím doinstalovat. Teď co je exe, co je exe? Já tady zobrazení. Jsou tady někde možnosti? Možnosti složky zobrazení a dám si tohle, aby jsem viděl, jestli to je exe, takže zkusíme tohle, jestli to půjde. Jo, takže se nám to instaluje, takže si nainstaluju přídavky pro hosta, aby nám to všechno fungovalo.
Ano, instalovat. Vlastně to se je to, v tom virtuálním počítači se neudělá propojení sdílená složka a virtuální počítač. No, takže bude muset restartovat, takže necháme restartovat počítač. Tak, jsme zpátky, máme nainstalovaný přídavky pro hosta. A teď nám teda půjde už připojení ke sdílení složce nebo k serveru. Nevím, jak to pojímá, ale tak spíš sdílená složka, on to takový server není. Takže, a vidíte, po spuštění a jsem na ploše. Takže žádný problémy nebyly, jsem rovnou na ploše a pořád nám nejde přizpůsobit hostovanou obrazovku, že by? Jejda, teď nám zmizlo. No tak, přizpůsob se. Teď nám zmizel teda start. No nic, zmizel nám start. No to je jedno, přizpůsobit dám. Vlastně proto přizpůsobit rozlišení obrazovky. No proto start nám zmizel, ale... dáme si zase tohle použít. A jsme zase zpět. Tady nám teda něco zůstalo. No to nevadí. To když tak restartuju. Zase, ale to mě o to nejde. Já si teda teďka připojím síťovou jednotku. Teď už to půjde. Procházet. Sítně to hledá. A to najde mě to síťovou jednotku. No tak, hledej, hledej, máme tady. Tak, našli jsme, dokončit, máme síťovou jednotku a můžeme, takže já si tady přesunu ty, tady dáme start 8 a takhle to nechám. Tak, restartuju si počítač znovu, ještě vám ukážu teda, jak se to dá restartovat jinak, můžeme i tady do rohu, nastavení, vypnutí, restartovat. Tak. Už se nám to teda restartuje a uvidíme, jestli nám to teda teďka se roztáhne ta plocha, už snad by mohla. Tak, jsme na přihlašovací obrazovce, teda plocha se nám neroztáhla, no nevadí. Ale už by mohla brzy, mohli bychom to mít 16:9. No, máme pořád 4:3, jsme zase na ploše. Máme teda tady blbě, nechápu proč to, no tak. A už máme, nějak se to stalo, takže máme přes celou obrazovku, už to vidíme. Máme to všechno v pohodě. Takže já vám ukážu tady tenhle ten start 8. Otevřem ho, je to normální exe program, je teda pořád se musí koupit, ale když teda tohle to být váma, no tak to je program, který by jsem koupil, protože ten se bude využívat hodně, tady v těch osmičkách start, protože kdyby to bylo nějaké, nevím, antivirus, tak stačí si stáhnout Finivery, ale tohle se nedá nic, tohle je prostě program, který je potřeba, no takhle se na to Microsoft vydělává, no. Takže my si můžeme vybrat, jakou chceme vzhled, takže si můžeme dát od Windows 7. No, tyto jsem zrovna nechtěl. Jo, vidíte, vybrat obrázek. Jo, tady jsou takhle. Jo, dokonce. XP. No, to teda není moc pěkný. Má Angry Birds, takovýhle. Můžeme se různě kouknout, co to tady mají. Tohle by nebylo špatný, to je takový jako osmičkový. A nebo tamhle. No, já tady nechám, tohle taky není špatný určitě, ale já tady nechám lajku, takovouhle, originální.
A můžeme si nastavit, takže já bych se nastavil standardní vzhled, jako může to být i takhle, že klik, no to je ono, prostě to samý, otevřete tím startem, a tohle je nejlepší prostě, mít takhle start, a teďka v podstatě já když spustím počítač, tak se zároveň objevím. Na ploše mám tady start, takže můžu normálně takhle dám obrázky a už jsem v obrázcích, nemusím nic jiného dělat. A když prostě a budu využívat to metro co nejmíňkrát, dám se takhle do rohu a dám start a jsem v metru, jo. A když je potřeba třeba na store nebo na takovýhle v metru pracovat, tak jsme normálně na metru, ale jinak všechno vlastně ovládáme odsud. Takže tohle jsou prostě, tohle je takovej, jsme si z toho udělali takový Windows 7 vylepšený, plus když to je takhle, tak tohle by se mně už líbilo, plus teda je, že jsou, osmičky jsou o dost rychlejší než sedmičky. Takže to je dobrý, potom tam jsou nějaké výhody a když to takhle přizpůsobíme ten vzhled a to ovládání, tak je to jako superový, no. Ale no, takhle no. Tady teda je v tom v angličtině, ten Start 8 je v češtině, ale není všechno úplně, ale to až tak nevadí. Vidíte, máme tady taky Store, no, můžeme i ten SkyDrive a tak odsud dělat. Můžeme si nastavení počítače, my se můžeme, no, připnout do start menu, je to ono, jo. Takže já si tady můžu rovnou dát nastavení, ani nemusíme chodit kvůli nastavení. Do toho, do, no, jo, tady, jo, a vidíte, tady rovnou, když máme vlevo, takhle se nám objeví start, když na ně klikneme, tak jsme na ploše. A teďka si já tady otevřu, takhle rohu se můžu přepínat. To je taky novinka, kterou si můžu přepínat, no novinka, u Windows 7 to nebo u Windows 8 si můžu přepínat, no dejme tomu, že to je lišta. Takže tady máme aktualizace nastavení, nastavení teda zůstává tady, samozřejmě aktualizace, když si to takhle schodíme, vypneme ten, tak aktualizace se dají nastavit i odsud z ovládacích panelů. Najdeme je, já si to dám teda velké ikony, to je asi pro mě nejjednodušší. No teďka, kde jsou aktualizace, aktualizace, no tady budu hledat Windows Update tady. Jo, takže tady to funguje stejně jako u semiček, takže buď to si můžete jít takhle do toho metra, nebo nemusíte a můžete takhle odsud. Když tady si dám teda, ježiši, Start 8 zadám, tak by se mě otevře to nastavení. A teď se může nastavit různě, jak to funguje v sedmičkách, když si dáte vlastnosti a tady to nepůjde, tak si můžu tady nastavit různé ovládání a tak dále, co a jak. No, já si myslím, že tohle je asi pro ty 8.1 lepší, jsou teda o dost lepší než osmičky, vidíte, co se s tím Start 8, co se s tím dá všechno a takhle by mě to vyhovovalo. Takže tohle je asi z tohohle dílu všechno. A já děkuji za slednutí a uvidíme se u dalších instalací načích, takže ahoj.